Penzion Dvůr pod Starýma horama. Kvalitní ubytování v kouzelném prostředí Chřibské pahorkatiny. Zvolit můžete mezi aktivní či relaxační formou pobytu. Pohodu a posezení v příjemném prostředí nabízí stylová restaurace. Milovníci vína ocení bohatou škálu vinařských služeb, včetně řízené degustace místních s láskou připravovaných vín. Do historie vinařství na Slovácku zavítáte při návštěvě zdejšího vinařského muzea. Penzion Dvůr pod Starýma horama. Nevšední zážitky z moravského Slovácka.